No tak 17. listopad, já si to dobře pamatuju. Byli jsme celý nadšený, měli jsme obrovský plány, chtěli jsme dobít svět. Moc toho se teda nepovedlo, jsou to spíš iluze a trosky iluzí. Ale jeden příběh přeci jen tady je, který nad tím vším září a vznáší se, a to je příběh našeho pana soudruha prezidenta generála Petra Pavla. V jeho životě já vidím skutečný odkaz 17. listopadu.